Tak, Kateřino, dneska vítězství proti Sabině Milové. Jak by si zhodnotila ten zápas? Tak, do toho zápasu jsem šla s tím, že ten zápas nebude vůbec jednoduchý. Čekala jsem od Sáby, že bude hrát trochu jinak. A musím říct, že jsem nečekala, že to bude až takovejhle zápas, že to nebylo ani tolik vyrovnaný. Day after 2 year break, you are again in the clean club Benátky. How you feel in the club? I'm feeling very good actually. It's after 2 years. I really missed playing for Benátky, and I was really really excited to play for Benátky again, and that's why I was really happy, and I'm really happy to play for Benátky again. Na kurtě si působila hodně sebevědomě. Věřila jsi na ten zápas, jakožto, že to vypadalo, že asi to bude rozhodující zápas pro jedno nebo druhé družstvo, kde se to bude lámat k vítězství buď Benátek nebo Meteoru? Tak já jsem šla do zápasu s tím, že tam nechám všechno, a věřila jsem si. How difficult was for you to play today's single, because you play on Friday in a super series in French? How difficult was the move to Czech Republic and play this this match? That I think that Jan Louda play quite okay. Yeah, I think it was really tough for me because I was really traveling a lot. I just reached yesterday, and it was really hard for me to play. But on the other note, I think he was really playing well, and he was really not in the pressure. He was just giving everything, whatever he had, and I think he really played well. And but I'm really happy that I at least pulled the game off. Tak měl bych zhodnotit dnešní zápas proti Meteoru Praha. Vítězství 5-3 je super. Ten zápas byl hodně těžký, my jsme to čekali. Pražské družstvo posílilo o dva kvalitní, velmi kvalitní anglické hráče, Gregory Memer a Jenny Moore, takže jsme věděli, že v těch párovkách Meteor bude hodně silný. A jsem rád, že jsme je zvládli, že jsme ty páry zvládli, že jsme tam urvali dva body, co se dá říct, že to byly dva takové koncovky. Na druhou stranu i ten mix si myslím, že byl těsný, a ve dvourách už jsem tomu pak věřil, že bychom to mohli do vítězního konce dotáhnout. Já musím smeknout před oběma týmy, hráči obou týmů, protože opravdu předvedli špičkový evropský badminton, a za kvalitní divácké kulisy převážně benátských fanoušků to si myslím, že mělo opravdu vysokou úroveň zásluhou obou týmů. Pro nás to nebylo úplně jednoduché to první kolo, poněvadž Kristián Savin je po dlouhé nemoci, Dej Subhankar ještě v pátek hrál Super Series, kluci Rasmus a Kristoffer hráli včera odpoledne zápasy, takže nebylo to úplně optimální, že bychom na to byli úplně připravený. Byl to zápas základní části, takže i kdyby jsme prohráli, nebo to bylo na druhou stranu vítězství pro Meteor, tak asi by se nic nedělo, ale samozřejmě to vítězství 5-3 těší, a já jsem rád, že se nám povedl vstup do sezóny jak vítězstvím v Krumlově 8-0, tak na půdě Meteoru Praha 5-3, a nyní je potřeba pracovat dál a jít si za tím naším cílem, kterým samozřejmě je postoupit do finále playoff.